V sobotu 24. května jsme navštívili myslivce z mysliveckého sdružení Borovec, kteří pořádali další sportovně společenskou akci v areálu myslivecké chaty ve Vícemilicích. A průkazku a tady malou pozornost ještě z našeho sdružení. Takže Františku děkujeme a doufám, že budeš stálým členem aktivním, tak jak doposud. Letošní sezona v mysliveckém sdružení Borovec probíhá víceméně tak jako každé jiný roky, to znamená z našich plánovaných akcí. Jsou to střelby. Začali jsme v letošním roce takovou věc, chceme pomáhat zvěři, takže jsme nakoupili nějaké divoké kachny, které jsme vypustili na Litavu a staráme se o ní, aby nějakým způsobem se té zvěři pomohlo. Budeme samozřejmě zase nakupovat bažanty, tak jako každý rok pro zazvěření. Zajíce jsme vypouštěli. No a po těch dnešních střelbách bude následovat 28. června takzvaná Pytlácká noc, společenský den, který pořádáme každoročně, takže tímto bych využil situaci a pozval všechny příznivce našeho sdružení, aby na tento den přišli a zúčastnili se. Další otázka směřuje k těm dnešním střelbám. Kolik střelců je dnes přihlášeno? Takže na dnešní střelby měli jsme z toho trošku obavy, protože to počasí, jak se říká, plánovali nějak jinak, ale vyšlo to, je krásný počasí, je zapsáno 43 střelců, což k naší spokojenosti plně souhlasí. Doufám, že se všichni pobaví a ten den prožijeme příjemným způsobem. Jaká je konkurence? Dostavili se i předchozí šampioni? Tak to víte, že určitě se bude zápasit ve velkém stylu, tak jako na každých závodech. Jsou tady i ti, kteří vyhráli v loňských závodech, jsou tady i ti, kterým se méně dařilo. Doufáme, že se všichni s touto otázkou, jak se říká, poperou do poslední chvíle a bude bojovat každý o to, aby se co nejlíp umístil. Závěrem tedy výsledky střeleb. Nejlepším střelcem se stal Ladislav Dufek, na druhém místě skončil Roman Dufek, oba z Bučovic Klobouček a na třetím Jaroslav Foukal z Lovčic.